Dobrý den, dámy a pánové. Jak se dneska máte? Je vám dobře? Včera jsme měli trošku delší stream, drunk stream, jo, pátky budou takový uvolněný, takže streamoval jsem přes 9 hodin, ten záznam nebude k dispozici, kdo tam byl, tak tam byl to originál speciálně jenom pro ten večer a děkuju všem, co to se mnou tam vydrželi tak dlouho a doufám, že vám nikomu není zle. Dneska bych se rád podíval na Adelu a na její fungování vlastně v Redface. Co to vlastně je za organizaci a jaký teasery vlastně s Adelou dávali, tak se na to mrkneme a trošku se pobavíme. Tak, organizace Redface je něco jako Clash of the Stars, akorát podle mě mnohem víc amatérská a taková ještě mnohem bizarnější podle mě organizace, jo? Kterou vede, nebo jeden z těch spolumajitelů zjevně bude teda Psychopat Bear. A co se týká Adely, tak teda oni spolu uzavřeli spolupráci, kde Adele budou platit insolvenci za to, že ona jim tam bude dělat reklamu. Teď se podíváme na jeden z takových běžných zápasů, který se v Redface můžou odehrávat. Tady jsou dvě ženy, které si navzájem dávají facky. Takže na to mrkneme. Myslím si, že asi to bude rozhodující finál. Je to tak, poslední rána tohoto duelu, a my se počkáme, jak to dopadne. A sedla. Tak to bylo... Já nevím, koho tohle to baví. Je to prostě absurdní humor, je to bizár. Tady je Psychopat Bear, jo, to je ten, já to když tak možná, nevím, jestli to bude posunout, ona ho teďka trošku odhalí, jo. Toto je Psychopat Bear, tady ten v tom zlatém obleku a nevím, jestli znáte tohodle a to podle mě bude nějaký herec pro filmy pro dospělé, ne? Rosenberg tuším, ne? No a holky se tady prostě mlátí, jo, takže to je princip některých těch soubojů a podle toho, co Adela říká, tak no nic, podíváme se na to. Tady máme naši celebritu, takže... Ale ta soupeřka, co se mnou měla mít zápas, se ze mě posrala, takže kdo bude chtít, tak se hlaste do komentářů a můžete mít se mnou fackovanou, ale říkám vám, ty facky budou pořádný, já se ničeho nebojím. Úplně ti to žeru, Adelko, ty vole. Prostě já se bojím, že Adela by prohrála proti klidně 10letýmu dítěti, jo, průměrnému, úplně v pohodě. Nebo že by si něco jako udělala, nebo víš, jako kdyby chtěla někomu dát facku, takže by si třeba něco udělala s rukou, nebo tak něco, jo. Extrémně pochybuju o tom, že Adela se s kýmkoliv bude fackovat. Adele nikdo nebude říkat, co má dělat a absolutně nic, co je nepříjemný, Adela nikdy neudělá. Takže nevěřím tomu, že se Adela s někým bude fackovat. Maximálně možná nějakým polštářem nebo něco takového, ale i tam o tom pochybuju. Jo? I toto podle mě by jako nebyla ochotná absolvovat. Takže tohle je podle mě hoax, je to fake a Adela se podle mě s nikým fackovat nebude. Nicméně tam je víc teda videí, jo, různých lidí. Adela už tady teaserovala několikrát, takže se podíváme ještě na další videjko. Ahojky lidičky, tak zítra se tak bude konat fackovaná, bude to pecka, jako dostanou prostě všichni. A hlavně těšte se na piva, ochutnáte piva krásně, tady se to už ještě dodělává a bude to tady krásně. Takže zítra fackovaná a máte se na co těšit, budou se bomby. Tak ahoj. Tak ahoj. Jako já si myslím, že super, jako za 14k, že se to vyplatí i ty Adele, i ty organizaci, no. Je to sice teda jak kdyby extrémní bizár, jo. Mně teda samozřejmě bizár nevadí, akorát je to takový nějaký bizár, který mě nebaví, nudí, je jenom bizarní, ale není moc zábavný, nevím, jak to popsat, nevím. Vás Redface upřímně baví? Napište. Prostě je to fakt, ty vole, toto je prostě děcka, toto je něco neuvěřitelného, to je prostě klauniáda, neuvěřitelná prostě, jo, to prostě člověku přitom podle mě musí klesnout IQ, když na to kouká, jo. Ty vole, ta droběna, to je šílené, počkej, má tady něco, ta droběna, ty vole, nebo tady ten kunštar, to je ty vole, to je prostě čistá psychiatrie. Pojďme se podívat tady na droběnu. Ahojky, zdravím vás všechny, dlouho jsme se neviděli, a tak se můžeme vidět znova, a to 21. neboli tuhle sobotu v Loděnici u Ústí nad Labem, bude tam pivní... To mělo být jako dneska, nebo teďka to možná probíhá, nebo tak, říkám, pochybuju, že ta Adela se tam s někým bude fackovat a jsem na to extrémně zvědavý. Festival, máte se na co těšit, budu tam já, bude tam Šupaholik Adel. No tak to musíme být celý bez sebe. Bude tam Petr Kunštár, a to je skvadra. Máte se na co těšit, budou tam zápasy ve fackované a bude tam mnoho druhů piva, takže máte se na co těšit. On furt říká dokola to samý, ty vole, to je prostě... A vidíme se v sobotu.
To byl výkon na ní, no. Takže dámy a pánové, Dámové. já vás zdravím, takže 21. Že to má tak zvláštní postavu, to je neuvěřitelný. máte se na co těšit na loděnici, takže tam budu já, tam bude Fackovaná, tam bude Droběnka, tam budu já, tam bude Šupé. Oni se všichni opakují, jsou tak v tým letí dvojci feráčci. Budu tam já, bude tam Droběnka, budu tam dokonce i já. Prostě nic. Sorry Kunšty, sorry. Ty vole, jak to vypadá s tím tvýma vztahama? Ty už ses vysral tam na tu... sorry, toto je Droběnka, jo, nastávající Kunštára, i když nevím, jestli je to ještě aktuální, jo, on má furt jinou babu, tak vám pustím tady to a užijte si to. Na moje sexy kalhotky jsem uhnal tvýho dělega. Jaké křestní jméno měl francouzský vojevůdce Napoleon? Franz Josef, ne? To byl, ne? Jaké křestní jméno měl Josef? tento? Josef? Dušan. Ne, Josef. Josef? Asi jo. Bohužel, dej si další křídelko. Na které z bojujících stran bojovali Američané během bitvy na Bílé hoře roku 1620? Ježiši. Za Rusko? Za Rusko ne. Dám ti ještě druhý pokus v rámci dobrých vztahů. Ty vole. Tohle nevím, asi nevím. To byl... Slovensko, to nebude. Zkus poslední možnost. Tak to Slovensko. Slovensko to taky není, byl to takový chyták. V roku 1620 tady ještě Američané nebyli, to byla válka ve středověku. Pojďme na to. Kolik linek má metro v Brně? Kolik linek má metro v Brně? 2, ne? 2 linky? A jaké linky to jsou? Pravá, levá, ne? V Brně ještě metro není. Metro v Česku je pouze v Praze. Takže to se zachytal. Prosím, dej si. Teď si mě zabil. Jo, maj. Kolik měsíců má přestupný rok? 4 roky, ne? 4 roky. Únor, ne? To je stupný rok, ne? Takže Kolik měsíců má přestupný rok? Kolik měsíců má přestupný rok? Žádný, ne? Víš? No já si... Žádný. Já si myslím, že Když ne. odpovím, tak jako to... Dejme mu ještě chvíli. Ještě jednou tu otázku, prosím tě. Kolik měsíců má přestupný rok? Kolik měsíců má přestupný rok? 1, ne? Dej si, křídelko. Nedá. Jakým způsobem lovili lidi dinosaury? Ty jo. S oštěpami. Štěpami? Oštěpami, kamenami. Myslíš, že jí to stačilo? Tak určitě. No, byly kdysi kamenná doba. Jako čím ještě jednou? Čím nebo jak lovili lidi dinosaury? Aha. Počkej, dinosaury. Normálně tím ne, samopalem. Kdo to maloval? Ty vole, nevím. Oštěpem. Cokoliv, lanem. Dej si další křídlo, já ti během toho řeknu, jaká je správná odpověď. Žádní lidi nebyli. Když žili dinosauři, tak ještě lidi nežili. No nic, to je jedno. Takže máte se na co těšit. 21.6. takže bude to na loděnici, bude tam pivní festival, bude tam výběr z Moravy, bude tam alkohol bez pivo nebo víno a stupenky je všechno zadarmo. To jsem já, HBB Kunšty, všechny vás zdravím. Stupenky zadarmo, jo? Tak to jenom na chlastu vydělali, pěkný. Parádka. Hele, tady máme tu Adelu. To je sranda. Já jsem viděl, že tam hodně přispívali i kolegové, Jacob Videos a Celer Briketa. Celer tady napsal,
Jo, přesně to jsem si jako taky říkal, ne? Prostě, že ona, to je jedno, myslím, možná první video, který udělala na to Red Face a prostě ona to točí z hajzlu, kde je prostě hrozná ozvěna, jo. Jsem si říkal, boha, proč to točí z hajzlu? Na ubytovně ještě samozřejmě, jo. Nejlepší, když děláš reklamu a točíš to na hajzlu, kekv. No, já si myslím, že je pro Red Face naprosto ideální, jo, že čím větší bizár, tím lepší. Ideálně, kdyby to natočila rovnou v záchodový míse, jo, to by byla, že úplná topka už. Bych vás pozvat 21., což je příští sobotu, do Loděnice na pivní festival. Budeme tam Miss Red Face a pokoříme Guinnessovu knihu rekordů. Máte se na co těšit. Ochutnáte ty nejlepší piva a užijete si skvělý den a možná tam dokonce bude i fackovaná. Máte se Ale určitě tam bude Adelko fackovaná, na co no. těšit, takže 21. června. Jo, dneska, no. Loděnice, pivní festival. Bude tam hudba No, furt dokola. a různý piva. Piva tam budou, festival, fackovaná. Mějte si skvělý den a budu tam i já. A i já, no. I já. Úžasné, počkej, ještě jedno tady má. Tady je na pokoji na ubytovně. Jinak Adela se cítí jako skutečná celebrita. Prostě teďka spousta lidí z TikToku chodí na Vokinko. To jak vyběhla s tím Virgem, tak to bylo úplně šílený. Prostě ona mu 3krát nasadila parohy a nakonec z něho udělala toho nejhoršího a ještě mu nevrátí těch 70 000, ty vole, to je... Bože, to jsou hlupáci ty lidi. Ale takhle se nechat odrbat zrovna Adélou, jednou takovou Adélou, no, nebudu to radši rozvádět, však víme jakou. A děje zpátky. A to v Red Face, to koukáte. A budou lítat pořádný facky. Ale jinak dobře ji nabrifovali, jak má ten takový jako velice expresivní výraz, jo, a velmi to prožívá. Určitě je normálně 10hodinovou vymývačku fyzio prostě pustili, aby, jo, navnímala tady to extrémní vystupování a... Tohle je Tung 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 Sahur, nejděsivější brainrot postava a v dnešním videu jsme se vydali do lokace, kudy se do našeho světa teleportuje. Dobrá práce, ty vole, ty už má hotová marketingová guru budeš za chvíli, Adelo. Takže co to bylo za gesto? Asi zase čokodíra, Adelko, počkej, pustíme to znova. Ahoj lidičky, a děje zpátky. A to v Red Face, to koukáte. A budou lítat... Ty vole, to je efektovaná, to je brutál. Oni možná poslali nějaký tyto, ne, lentilky. Nějaký jako prášky, ne? No. Pořádný facky. Pořádný facky. Co to je? Takže sledujte naši organizaci. Ahoj. Organizace Vortex. Jsou to prostě bizáry, no, co si budem. Kdyby to aspoň třeba, podle mě jsou zajímavý teda ty normální zápasy, jo, na to ani nemusíš trénovat. Oni tam vzali takový dezoláty, co snad ani netrénujou, i když ani ti v tom Clashi netrénujou, ale to je asi jedno. Ale umíte si Adelu představit v tomto? Umíte si tady představit Adelu reálně? Boha, však to je nemožné, však by se zlomila. Ona se zlomí občas i ve větru, jenom lehkým vánku prostě, tak spadne na zem, boha. A nedej bože, aby někdo normálně reálně se dotknul, však by... Ona je velice křehká, jo, to nic proti ní, jako jo, ale ty vole, však má konstituci fakt jako 12letý holčičky, ale klouby jako kosti stařeny, protože ty vole s tím mým životním stylem. Každopádně děkuji za pozornost, budu rád za odběr a za like. Mějte se hezky a čau. Nenechte se zmát, nepřepínejte kanela a chci, abyste jeli.